Disco příběh. Ahoj, jsem Marek Ztracený a dneska se na vás těším disco příběhu Martina Hájka. Provedeme úplně všechno, jak jsem pochopil, jako od sexu až po muziku a běžné životní situace. Těšíme se na vás, ahoj. Disco příběh Rádia Kiss a Martin Hájek. Už dnes večer od 19 hodin.